jen člověk stále hledá. Málo je, co ví, spát mu klidně nedá, pražádné tajemství v zaprášených knihách, těch ručně vázaných. Mnohé se v nich skrývá z časů už minulých. Jistě si už někteří z vás položili otázku, odkud pochází váš rod. Kde se narodili vaši předkové a jak žili? Kdy a v jaké době vstoupili do manželského svazku? Kolik měli dětí? Jaký život si vlastně prožili? Ve zdraví? V nemocech? V kolika letech a na co umřeli? Hledat své předky, a to hlavně ty dávné, i všechny s tím spojené souvislosti, to asi musí být hodně složitý a náročný úkol, ne? No tak u mě tady ten koníček nebo tady ta záliba vlastně začala už v dětství, když mi bylo asi 5 let, tak jsem šel jednou ze sáňkování domů a můj tatínek tam něco tajuplného dělal v obýváku, tak jsem se ptal, co, a bylo mi řečeno, že maluje rodokmena. To mě hrozně zaujalo. Už tehdy vlastně na mě dýchlo takový nějaký tajemno, záhada, kam to všechno asi vede, kde to všechno jako má svoje nějaké kořeny. A tak já jsem se rozhodl, že se pokusím jít sám proti tomu toku času, proti proudu času do toho neznáma, do těch dálek historie, abych tedy zjistil, kde ten náš rod má kořeny, abychom zjistili, kde tedy, odkud pocházíme a kde máme svůj původ. Magistr Alois Sassmann je táborským farářem starokatolické církve. Jako zanícený badatel se kromě svého rodu věnuje také hledání kořenů jihočeských rodin. Sešli jsme se spolu po mši v táborském kostele svatého Filipa a Jakuba. Pane Čecho, no já tu práci vlastně dělám přes 30 let, ale stala se mi z toho taková celoživotní záliba, která mě obrovsky obohacuje a která mi pomohla poznat více život těch předků, jak jedli, co jedli, jak se oblékali, jak vypadal pohřeb, svatba, křtiny a tak dále. Stalo se to pro mě takovým velice krásným zájmem a myslím si, že mi to velice zkrášilo život a že to snad předám i dalším generacím. Chtěla byste zjistit třeba svůj rodokmen? My máme nějaký rodinný rodokmen až do x kolena, takže tohle vše je zpracováno. Aha, takže vy víte, jak teda na to, kdybyste to chtěla zjišťovat? Chtěla vědět, tak vím, kam zajít, za kým zajít. A nechtěl byste zjistit třeba víc něco z rodokmenu, jak žili vaši dědečkové a prababičky? No, možná jo, možná by to bylo zajímavý. A víte tedy, jak na to, nebo nevíte? Zdaleka ne. Zajímala jste se někdy, co dělali vaši předci? Ano, ano. A zjistila jste něco zajímavého? Jela. Dokonce, že můj předek byl Jan Sladký Kozina. Pane jo, no tak to už je něco teda. A potěšilo vás to? Potěšilo. A nebylo to překvapení pro vás? Netradovalo se třeba něco jiného, než co jste pak zjistila? Ne, moje máti vždycky mluvila o tom, že se pocházelo z tam těch míst a že rodiče se jmenovali Kozinovi a že to byl velký rod, potom dost jsme se o tom v rodině bavili. Když mi bylo 17 let, tak jsem se poprvé vypravil do Třeboňského archivu pátrat po svých předcích a z těch jeho zdí na mě sálala taková síla, energie. Říkal jsem si, tak tam jsou staré knihy, které mi poví o historii mé rodiny a působí to na mě dodnes, i když už sem jezdím přes 30 let a také nyní jdu bádat po svých předcích. Je třeba si uvědomit, že všechny malé rodové dějiny byly a jsou součástí velkých dějin lidstva. Vzájemně se ovlivňovali a často určovali směr životních událostí a rozhodnutí, které se pak odrazily na životě i životní úrovni každého jedince, každého našeho předka. Určovali jeho osud. Šlechtická genealogie vedle občanské patřila vždy k těm nejdokonalejším. Mohli jsme se o tom přesvědčit na hradě Český Šternberk. Tak toto je náš portrétový rodokmen, který
pořídil můj otec v 30. letech minulého století. Jsou tam portréty předků v 5 generacích a ten kluk tady dole v tom námořnickém oblečení, to jsem já před asi 75 lety. Když byl hrad vyvlastněn, tak státní správa ihned odstranila ze zdi ten rodokmen a dali to do nějaké bedny. A teprve někdy v době 70. let se objevil u mý sestry, která tehdy bydlela v Praze, Evžen Erban, který byl šéfem ROH, toho revolučního odborového hnutí. A ten jaksi naléhal na ní, že sezval všechny velvyslance na prohlídku hradu Český Šternberk a že by si přála, aby ona je provedla, prostě jako Šternberková. A ona to odmítala a nakonec si napadlo a řekla mu, kdybyste dosáhl, pane Erbane, aby nám vydali ten obrázkový rodokmen, tak bych to udělala. Tak on řekl, to není problém pro mě a státní správa tehdy vydala tu bednu s těmi obrázky. A portréty z rodokmenu nakonec tajně doputovaly až do Kolína nad Rýnem. A já jsem pak z Vídně odcestoval vlakem do Kolína nad Rýnem a vyzvedl jsem 2 kufry s těmi obrázky, jejich tuším 65, tak na mědi strašná váha. To jsou mědi rytiny tedy? Jo? Ne, jsou obrázky oleomalby na měděných deskách. A odvezl jsem je do Vídně a tam jsem je postupně nechal restaurovat, protože byly hodně poničené. A když došlo pak k té restituci, tak jsem nechal udělat fotografie a ty jsme umístili zase na to původní místo. Teď po revoluci, kdy můžu přiznat, že jsem z takové rodiny, z jaké jsem, protože byly doby, oni uznávali rodokmen mého psa, ale můj rodokmen nikdo jako neuznával, že jo. Když jsem byl 20. dubna 1949 odvezen na celonoční výslech na státní bezpečnost, tak vyšetřující orgán Kránu, když jsem se ho zeptal, co vlastně proti mě měli, nebo co jsem udělal, protože ten výslech nevedl celkem k ničemu, on mě na to říkal, ale my tady na vás máme plno materiálu. A vytáhl takovou velikou složku, začal v ní listovat, vytáhl jeden kus papíru a začal přečítat jména. Já jsem zastříhal ušima, říkám, počkejte, ale tohle to jsou moji předkové ze 17. a 18. století, protože já jsem si tehdy sestával svůj rodokmen takový. A on to tak trochu rozlobeně zaklepnul, ale říká, ale to je nám teď taky jasný, ale my jsme si mysleli, že to je nějaká síť, nějaká organizace. Pod dojmem genealogie si mnoho lidí představuje vyhledávání urozených předků a zjišťování jejich majetku. Dnes už je to pomocná věda historická, která čerpá z dalších biografických oborů, jako jsou například metrologie, která se zabývá údaji o délkových, plošných, dutých a hmotnostních mírách. Numizmatika, ta se zabývá platebními prostředky v dějinném vývoji. Heraldika je nauka o znacích a erbech. Chronologie je předmětem zkoumání času, jeho měření a třeba i zjišťování dnů, například v židovském či juliánském kalendáři. Diplomatika se zabývá studiem písemností, úředního charakteru a různých listin. Kodikologie studuje zase rukopisy literárního charakteru, vědecká či dokumentární díla. Sfragistika, ta se týká studia pečetí a pečetidel. Epigrafika, zase nápisy vyrytými, odlitými, vyřezanými, vytesanými například na náhrobních kamenech. Pane inženýre, jak se vlastně genealogie, nebo česky by se dalo říci rodopisectví, nebo také rodospis se říkalo, že? Jak se vlastně vyvíjela? No já myslím, že rodinné a rodové vztahy, posloupnosti panovníků i příbuzenství zajímaly lidi od pradávna a můžeme to vlastně vidět i ve starých bájích a mýtech u starých Řeků, Římanů, v Mezopotámii i u Egypťanů.
i u starých germánských kmenů, kde se nám tedy dochovaly nějaké písemné záznamy, tak vidíme, že třeba ty posloupnosti bohů měli dobře zpracované a znali to. V Biblii ve Starém zákoně je několik kapitol věnované třeba rodopisů vlastně od Adama. Tam vlastně můžeme dohledat 20 potomků Adama a je to hlavně v první knize Mojžíšově a potom celá kniha letopisů, první je tomu věnována. A nakonec vlastně i v Novém zákoně máme 2 zmínky o původu Ježíše Krista. Myslím potom, že v pozdějších dobách, že vlastně každý historik, každý kronikář se nějakému rodu musel věnovat, něco musel sepisovat jejich posloupnosti. A tak vznikly historické letopisy, ve 12. století známá Kosmova kronika a ve 14. století Dalimilova. V roce 1593 se zrodil první genealogický spis Zrcadlo slavného markrabství, který je dnes uložen v Moravském zemském archivu v Brně. Šlechta si taky velmi zakládala na zpracování svých znaků a na zpracování své genealogie. K tomu si pořídila genealogické rozrody z pera Paprockého, což byl genealog polského původu, který přišel na Moravu a který se této problematice věnoval a zpracoval ji do publikace Zrcadlo slavného markrabství moravského. První genealogická a heraldická společnost byla založena ve Vídni až v roce 1890. U nás začal větší zájem o genealogii po vzniku samostatnosti Československa, i když paradoxně došlo v roce 1918 ke zrušení šlechtických titulů. Vlastně první taková větší organizace genealogů nebo rodopisců vznikla až v roce 1929 na našem území. Za protektorátu nastal útlum, ale díky německé důkladnosti o prověřování árijského původu obyvatel se zachovalo mnoho rodinných dokumentů do 4 pokolení zpátky. Dalším takovým smutným obdobím pro českou genealogii byl únor 1948, kdy po této době nástupu komunistů vlastně tyto spolky byly zrušeny a všechny zanikly. Obnoveny byly až po sametové revoluci roku 1989. Já jsem měl takový štěstí v životě, že jsem měl dohromady, teď věřte nebo nevěřte, 630 bratranců a sestřenic jenom z tátovy strany. Takže u nás to bylo tak, že co chvilku přišla nějaká návštěva a já jsem říkal, maminko, kdo to je? No to je tvoje teta, nebo to je sestřenice. A já jsem říkal, no tak teď s toho mám takový galimatyáš. Tak jsem si říkal, s čím musíš něco podniknout. A tak jsem vytrhl ze sešitu školního, tady je to ještě krásně vidět, jak je to okousnuté, kus papíru a začal jsem si to sepisovat. A tak vlastně začal můj, takový bych řekl, sklon k té genealogii. Slovo, které jsem tehdy, a to bylo, to musím zpřesnit, to bylo o prázdninách mezi septimou a oktávou, čili bylo mě 18 let. A to je věk, kdy podle mého názoru většina genealogů ho prošvihne, protože začne s tím, až když už tatínek a maminka nežijou, babičky už si to nepamatujou, nebo už taky dávno jsou pryč. Takže já měl to asi to štěstí, že jsem to podchytil včas. Udělal jsem si o tom takový přehled, pak krátce na to přišla ještě doba, kdy to byl začátek protektorátu, kdy jsme byli povinni, jak si dokazovat svůj původ, čili jsem začal shromažďovat výpisy z matrik a pak to usnulo na léta, dokonce na desetiletí. No a potom přišla takzvaná doba Husákova, kdy jak Jirka Hanzelka, tak já jsme nic nesměli. A tak jsem si říkal, potřebuješ ty se někde doprošovat nějakých výjezdních doložek? Tak jsem se pustil po vzoru pana Broučka výletu do minulosti. Mám před sebou rodokmen rodu Palackých, který byl vypracován státním archivem v Opavě a je to opravdu práce velmi podrobná, z které vyplývá, že Palačtí se rozvíjeli opravdu velmi a velmi dynamicky. Máme společného prapradědečka Matese a jde to přes praděda Juru, děda až k otci Františka Palackého.
Když František ukončil v Trenčíně a Prešpůrku studia a definitivně odešel z rodných Hoclavic do Prahy, navštívil o generaci staršího Josefa Dobrovského, s nímž si doposud jen dopisoval. A byl to právě Dobrovský, který našel pro mladého Františka práci. V květnu 1823 ho na Malostranském náměstí představil Kašparu Šternberkovi a jeho bratranci Franci Josefovi v jejich paláci. Ten Šternberk ho pak zaměstnal a on se zabýval jeho archívem a rodopisem a tak dále. Jasnosti, urození pánové, můj mladý přítel, filozof a literát, pan František Palacký. A z toho vyšla ta historie rodu Šternberků od mladického Palackého. Jsem s vámi spokojen, pane Palacký. Tak důkladnou práci o dějinách našeho rodu jsem ani nečekal. Genealogické bádání se Palackému natolik zalíbilo, že mu vlastně předurčilo další osud historika, vědce a politika. Netraduje se ve vaší rodině třeba něco, že nějaký pradědeček nebo prababička byla, nevím, šlechtična nebo něco takového? Nikdo nemá takové chování, takže ne. Takže vy nevíte, co třeba dělal váš pradědeček, prababička nebo ještě dál? Nevím opravdu. Ani vás to nezajímalo, myslíte? Zajímalo, ale prostě jsem se k tomu nikdy nedopracovala. A věděla byste, jak na to, kdybyste se do toho chtěla pustit? Tak vím, že existuje nějaká firma, která to zajišťuje, jo, ale jako konkrétně nevím teda. Pane Sassmane, jak by měl vlastně člověk postupovat při sestavování toho rodového rodokmenu? Nebo buďme zcela konkrétní, jak jste začínal vy? Tak pro mě byly takovým impulzem vzpomínky paměti mého tatínka. To jsou oni? To jsou oni. To je krásné písmo. Velice krásné písmo a to mě vlastně podnítilo k tomu, že jsem potom začal bádat v archivech. A jenom se ještě zeptám, jestli vy máte také nějaké třeba rodinné vzpomínky? Jistě, tady přímo před sebou, to jsou takové paměti, vzpomínky, které se psala moje matka, mimochodem jsou tedy takové silnější, tlustší než ty vaše. Ona do toho dala fotografie nejrůznější, je to velice zajímavě zpracováno, ale jsou to tedy její vzpomínky. No a ona vycházela z toho, že její nějaký prastrýc, který se jmenoval Josef Vlk, byl z té linie její matky a oni byli tady někde z jižních Čech, byli to údajně čeští Zemané a zároveň čeští bratři. No a jak tady maminka píše, byli vlastně na jedné lodi s Janem Ámosem Komenským, a pravděpodobně i oni byli na tom pověstném růžovém paloučku, kde se Češi a Moravané loučili se svou vlastí a odcházeli do emigrace, hlavně do Německa. A pak tady v další pasáži píše, že se někdy koncem 18. nebo začátkem 19. století vrátili zpátky do Čech. Já se omlouvám, že vám do toho skočím. Ano, klidně skákejte. Já hned vyskočím. Tam, jak je o tom růžovém paloučku, tak to my máme v rodě taky. Opravdu? Taky jsme jsme příbuzní. Taky jsme se vrátili do Čech, ale bohužel jsem zjistil, že to pravda není. Takže je opravdu potřeba, aby člověk tyto paměti měl jakoby takový základ, ale pak v těch archivech zjistil opravdu, jak to bylo, jestli toto nejsou pouze třeba zbožná přání. Při natáčení cyklu Potomci slavných v díle o skladateli Rybovi se nad rodokmenem spolu sešli před naší kamerou poprvé jeho potomci, kteří mají společnou praprababičku, vnučku skladatele Ryby, pan docent Jiří Votava a Jakub Jan Kýna. No, tak já jsem o vás slyšel, ale nějak nikdy jsem si říkal času dost, že? Jenže ona mezi tím babička umřela, máma umřela, no a teďka vlastně... To je smutný na tom, jak lidi umírají, že člověk bych se jich ještě na něco zeptal a už najednou nemůže. Já vím, že babička vyprávěla, že, a teďka nevím, jestli to byl Rožmitál, nebo někde v tom Týně nad Vltavou, nebo na nějakým tom zámku, kde oni bydleli. Byl to arcibiskupský statek, takže tam byl na nějaký rekonvalescenci po nemoci nějaký mladý kněz a ten, že měl s tou tetičkou Melišovou právě toho, kde ho máme, toho syna Jeníka. Spisovatel Vladimír Neff natolik důkladně zpracoval v románové podobě historii našeho rodu, že místo, aby ji objasnil, tak ji trošku zahalil do mlh. Prosazoval takovou legendu, že nejstarší z rodu Neffů přišel na sklonku 18. století na Moravu, když prchal jako royalista před zběsilými francouzskými
Jakobíny a utekl až do Lipníku nad Bečvou. Pravda to pravděpodobně není, ale co se zdá být historickou skutečností je to, že můj pradědeček Antonín Neff byl vojákem v napoleonských válkách. Kam až sahá historie vašeho rodu? No, nejstarší záznam je z doby, kdy ještě nebyli Šternberkové, ale Divišovci. To byl ten zakladatel taky toho hradu počátkem 13. století. A ve Vídni v tom Haushof und Staatsarchivu je listina, která pochází přibližně z let 1220-30 a tam už je taky ten šternberský erb. Spousta lidí má doma staré fotografie a neví, kdo na nich je. Jo, že třeba já jsem taky našel staré fotky a kdo to asi je, tak je velice potřeba, pokud ty staří lidé ještě jsou, navštívit je. Prosím tě, kdo to tam na té fotce je, kdy je to asi foceno, kde je to foceno, při jaké příležitosti a tohle to všechno zaznamenávat, protože když potom ti staří lidé odejdou, tak už se nenajde vlastně nikdo, kdo by nám tohle to řekl. Tak dávný čas a vůně let se k nám zpět vrací. Tak se náš svět s námi točí. To dávný čas a vůně let se k nám zpět vrací. Dá se krásně jako báseň číst. Víte, na mě se často obracejí lidi, že by chtěli pomoct třeba z historií rodiny a podobně a setkávám se tam s tím, že skoro u každé druhé rodiny jsou buď to potomci francouzského vojáka, který se tu někde zamiloval, anebo... To si myslí ti lidé. To si myslí, nebo říká se to. A nebo že jsou potomci třeba nějakého rytířského rodu a já to mám i v rodě, že se tam říkalo, že ti Pouzarové jsou rytíři a tak jsem zatím šel a vlastně jsem nakonec zjistil stejně jako většina těch lidí, že když se jde opravdu potom ad fontes k těm pramenům, takže tam zůstane vám z toho akorát brnění v kolenou. No ale při dnešní vyspělé technice vlastně by se třeba pomocí testu DNA dalo velice přesně určit, jak to vlastně je a ukázalo by se, že nějaký můj pradědeček vlastně žádným mým pradědečkem není ve skutečnosti. No, to máte pravdu, to je vlastně nejistější metoda, jak zjistit předky pomocí metody DNA. Už se o to pokoušeli někdy i třeba v Anglii různé šlechtické rody, bohužel zjistili, že ne ti předkové s modrou krví na papíře jsou ti, kteří odpočívají v těch rodinných kaplích, v těch rakvích. Což je ovšem nemilé. A u nás v Čechách taky už jsou takové pokusy toto zjistit, no a taky se dochází k všelijakým zajímavým závěrům. Myslím, že je vhodné použít slova klasika. Ty mrtví lež a nevstávej. Myslím, že by bylo lepší nechat mrtvé spát. Mé rodopisné pátrání začalo při založení mé rodiny, ale hlavně u vyprávění mého dědečka, který třeba vydával ve svém rodném městě noviny a další předek byl významným zakladatelem Sokola a ochotnického divadla. A to byl takový největší impuls, abych zjistila další přesné informace. Z manželovy strany například byla rodina od Strakonic, kde se tradovalo, že pocházíme ze starého šlechtického rodu Bavor, ale to se mi nepodařilo vůbec prokázat. Já mám hrozně ráda vodu, také jsem našla proč. Mí předci byli mlynáři. Jeden z mých předků vlastnil mlýn u Lanškrouna a dodnes visí v muzeu velice nádherná práce cechovního vývěsního štítu, na který teda můžu být pyšná. Já i v té své rodopisné práci, zase z další rodiny jsem si našla osobnost a to byl manželská dvojice, je to Filip Balek-Brodský, který byl režisér a autor mnoha cestopisných knih a jeho manželka Matilda Balek-Brodská a to byla divadelní herečka, která hrála po boku takových významných herců, jako byl třeba Oldřich Nový. Už jenom ta překvapení, která na vás čekají, stojí za to, abyste vykročili po té genealogické cestě do historických časů svého rodu.
Tak dávný čas a vůně let se k nám zpět vrací, tak se náš svět s námi točí. To dávný čas a vůně let se k nám zpět vrací, dá se krásně jako báseň číst, že v tichu starých kronik ti kdysi živí spí. Jací byli oni, jací jsme dneska my. A člověk poutník chodí, někdy žal, někdy smích. Dál ho srdce vodí po cestách předků svých. Já jsem si v jednom momentě uvědomil, že barokní skladatel byl něco jako kuchař. On byl ten, který uměl vymyslet ty recepty, uměl napsat tu hudbu. Měl samozřejmě k ruce ty pomocné kuchaře nebo další kuchaře, nebo to rozdával. A to jsou ti hudebníci, kteří tu hudbu hráli, ale on to uměl vymyslet. A ta hudba, kterou napsal, ta byla určena k rychlé spotřebě. Ta se zahrála a příště už se hrála nějaká jiná. Samozřejmě, kdo nekomponoval hudbu, ten ty recepty schraňoval, ten to neuměl. To byl ten kapelník třeba, který si dělal ten archív a ten potom pro nás, jako pro historiky nebo pro hudebníky, kteří hrajou starou hudbu, byl strašně důležitý, protože on zachoval tu hudbu. Ten Reichenauer tak je přesně příkladem toho, řekli bychom, profesionálního skladatele. To znamená hudebníka, který se mimo jiné živí komponováním. A on byl právě jako skladatel zaměstnán u toho hraběte Morcína v té jeho kapele. Morcín mu nikde, nebo ten jeho účetní, tak mu nikdy neříká skladatel, ale on je placen, jednak dostává služné a jednak dostává zaplaceny skladby. To znamená, dostává zvláštní platby za composiciones, za skladby. A zajímavé je, že v té kapele zdaleka nebyl tím nejlépe placeným členem. On nekomponoval jenom pro Morcína, ale on byl pravděpodobně, nevíme to přesně, byl pravděpodobně varhaníkem v některém z pražských kostelů a zcela jistě tak komponoval pro řadu pražských kůrů. Hudba církevní samozřejmě, té bylo potřeba velké množství. Když si vezmeme Prahu, tak tady těch kůrů, kostelů bylo velice mnoho. Ty kůry se přímo předháněly v té své nádheře, vybavení těch bohoslužeb a v té hudbě. Také si ty své skladby chránili často a byli neradí, když se ty jejich skladby opisovaly a objevovaly na těch jiných kůrech, k čemuž docházelo pravidelně. Známe takové poznámky, jako například na jedné Lotyho mši v Oseckém klášteře je napsáno: tuhle tu hudbu jsme dostali od křižovníků s podmínkou, že ji už nikomu dál nedáme obsat. Ale samozřejmě, že takhle se ta hudba šířila a pro nás dneska nedodržování těchto pravidel je jedinou možností, jak se o té hudbě vlastně něco dozvědět a najít vlastně ty noty vůbec.
Tak my zahrajeme ten 29. jenom, teda to já to furt ještě nechápu. To bych všechno samozřejmě říkal německy. V 29. nic není, jako tam už je to... Tak zahraj ten 29. Tam je jenom v tom zdvih na 29 je... No jenom tohle. Aha, už tomu rozumím. Já to mám napsaný totiž nějaký dobře, tak ne. Hudebníci, tak to byla cenná komodita. Každý z těch šlechticů tak chtěl mít něco jako CD přehrávač doma, chtěl mít prostě kapelu a byly dvě cesty, jak tu kapelu získat. Buď tak si ji draze nakoupit, to znamená najmout hotové hudebníky, kteří samozřejmě měli svoji cenu, anebo tak mít hudebníky mezi svými sloužícími. Prostě mít kapelu, která byla sestavená z lokajů, která byla sestavená ze zámeckých úředníků a ti vykonávali svoji práci a když bylo potřeba, tak mohli i zahrát. Zajímavé na tom je to, že ten hudebník vlastně musel mít velkou výdrž, nějaké fyzické dispozice, nějaké fyziologické dispozice k tomu, aby při tom všem, co musel vykonávat, ta hudba nebyla první nebo nebyla jediná věc, kterou dělal, aby to všechno vlastně vydržel. A ta dřina vlastně zničila talent mnohých velmi nadaných hudebníků. Ačkoliv si to dneska neumíme úplně představit, většina barokní hudby byla psána k nějakému účelu. My dneska chodíme na takovou hudbu do koncertních sálů a jsme nuceni tam 1,5 hodiny, 2 hodiny sedět bez pohnutí a tu hudbu poslouchat, ale takhle to v té době nevypadalo. Většina hudby byla psána buď pro hostinu, tomu říkáme Tafelmusik. Vlastně dokonce víme, že i Johann Sebastian Bach své cembalové koncerty psal do kavárny. Ty se hrávaly v kavárně a dneska si neumíme představit, že tyto náročné instrumentální skladby vlastně poslouchalo panstvo třeba při jídle. Můžeme si myslet, že někdo více poslouchal a méně jedl a ten, koho to méně zajímalo, tak zase třeba více konzumoval. Ta kariéra hudebníka si myslím, že pro takového podaného tak mohla být výhrou, protože tomu samozřejmě otevíralo cestu k nějakému uplatnění svobodě, vlastně, a k svobodnému postavení. Přesně tak. Typický příklad tak je muzikant, který se narodí v rodině kantora, vesnického kantora nebo varhaníka. Chodí do té školy, kantor tam učí žáky a ten jeho syn, tak tam pořád je s nimi, pořád studuje, má možnost na všechno možný hrát. No a pak se ho všimne ta vrchnost a uvidí, že to je šikovný chlapec a pošle ho studovat hudbu. Nebo tak si ho vezme k sobě ke dvoru jako takové páže třeba a když vidí, že je schopný a že má nějaké sklony k hudbě, tak ho nechá vyučit k hudbě. Příklad té péče o to hudební vzdělání, služebnictva, tak dobrým příkladem je dvůr hraběnky Marie Gabriely Lažanské v Manětíně. Je doloženo, jak ona, hraběnka, sama hudebnice, zpěvačka a pravděpodobně i čembalistka, tak pečovala o to, aby měla na svém dvoře hudebně vzdělané služebnictvo. Například umožňovala svým zaměstnancům návštěvu opery, když tu operu navštěvovala sama, ale také nechala portrétovat své zaměstnance, což je velká rarita v rámci barokního umění. Díky tomu zřejmě známe portrét 2 významných českých hudebníků. Prvním z nich je plaský cisterciácký mnich Mauritius Vogt, kterého hraběnka pozvala, aby zde provozoval hudbu a aby vychovával její děti. A druhým je na tom obraze takový vykukující mladík. Specialisté se domnívají, že jde o Josefa Antonína Plánického, také známého skladatele. Tak tito 2 hudebníci zřejmě jsou výjimečně mezi českými barokními hudebníky sportrétováni právě na tomto obraze.
Hudba v Manětíně byla dobře zajištěná. Víme to i podle účtů, které se zachovaly od hraběnky Lažanské. A je velmi pravděpodobné, že tady právě docházelo k tomu prolínání těch jednotlivých světů, že hudba zámecká se v těch nutných nebo v těch potřebných případech ztransformovala do kostela a hudebníci zámečtí zajišťovali vlastně i tuhle hudbu. Je totiž dost nepravděpodobné, že by kostelní hudebníci a zámečtí hudebníci v tak malé lokalitě, jako je Manětín, byli různí. Platy hudebníků v církevních službách tak byly obecně poměrně nízké, ale to bylo vyváženo tím, že se jednalo o stálé zaměstnání. Ti hudebníci to měli rádi a opravdu to bylo jejich metou. Státi se tím domským kapelníkem nebo kapelníkem nebo hudebníkem. Ti hudebníci v těch šlechtických službách tak se mohli mít lépe. Například v té Morcínovské kapele, tak ty platy byly nastaveny velice vysoko, na zdejší poměry tedy, takže ten ředitel kapely Melchior Hlava tak dostával 400 zlatých ročně, což byl plat velice slušný. Ovšem, když hrabě zemřel, tak kapela byla rozpuštěna a museli si hledat své štěstí jinde. Odcházeli s celými rodinami, asi to nebylo kdo ví jaké. My se občas zkusíme do té barokní kůže převléknout a zkusit si, jaké to je zahrát v té paruce, tak mně třeba v tom je hrozné horko. Ale možná, že ti lidé na to byli zvyklí a nebylo jim v tom. Nicméně to, co mně přijde zajímavé, že když studujeme ty životy těch hudebníků, tak vidíme taky, že to byli mnohoobročníci a že pořád přebíhali z místa na místo. Asi ten život tehdy byl klidnější, ale já třeba osobně si myslím, že to bylo vlastně jako dneska. Ten člověk, aby se uživil, musel těch věcí dělat hodně a příliš času moc neměl, tak se domnívám, že ten život vlastně asi byl, když to přetransformujeme přes nějaký koeficient těch 200 let, takže byl podobný jako dneska. Pojďte s námi do doby dávných mýtů.